Karle? Pavle, tušil jsem tě zde. Jsem zde, vítej. Ahoj, ahoj. Mua. Milí přátelé, milí diváci, vítáme vás u dalšího dílu Kupé v lese, který mimořádně vysíláme z tohoto prostoru Jatek 78 a k vám do vašich domovů se dostává prostřednictvím televize naživo. Vítejte, dobrý den. Usedni na naše koženkové sofa. Mě trošku mrzí, že jsem přesunem ze smrdutého sklípku v pražských Vršovicích v Krymské ulici v podniku Kafe v lese sem do podobně smrdutého sklípku tady v tom výklenku v Holešovické tržnici v Jatkách 78 přišel o svoji koženkovou židli. Je to škoda. Mám pouze dřevěnou, jak je vidno, takže ten posest, což je vlastně nenapodobitelný zážitek, když se vám zahřívá koženka pod zadkem, tak ten já nemám. Dokud se nevrátíme, mít nebudu. Je to tak, naštěstí zůstává alespoň zde, tedy v tomto prostoru, do kterého za chviličku už usedne náš dnešní host. Ještě než se tak stane, dovolte mi představit vám mého pravidelného kolegu, kamaráda, přítele a zejména také vynikajícího pomocníka, který si k nám našel cestu až ze středočeské Příbramy, protože se nejedná o nikoho jiného, než o samotného solistu Příbramského divadla v Příbrami, pana Karla Krautgarta. Teda, Karle, vítej, jsem rád, že jsi našel opět čas. Ahoj. Děkuju, Pavle, za to krásné představení, za pozvání, tradiční pozvání do tohoto krásného pořadu a jako vždycky musím představit někoho, kdo je... Já vždycky hledám to slovo, které bude výjimečné právě pro jenom tento pořad. Ten člověk, kterého právě teď představím, bude korunou tohoto pořadu. Bude stejně tak jako princezna nebo král, nosí na hlavě něco, co symbolizuje, že je opravdu nejdůležitější, tak tento člověk je pro tento pořad takovou korunou. Je to moderátor, autor tohoto pořadu, ty Pavel Pláteník. Karle, děkuji ti, opravdu ti děkuji za to vřelé přivítání a já bych stejně vřele rád přivítal také našeho dnešního hosta, hudebnici, multiinstrumentalistku, ale také hudební producentku Beátu Hlavenkovou. Prosím, aby přišla sem k nám tady na toto koženkové sofa. Vidíte, má to k nám trošku na dálku. Ano, možná je to také právě proto, že pochází ze Slezské Ventrně. Dobrý večer, ahoj. Dobrý večer, ahoj. Beáto, prosím, přisedni. Vítej tady v našem kupé v lese naživo. Já už jsem to tady zmínil, ty jsi ze Slezské Ventrně, což je část, pokud se nepletu, Třince. Už ne. Ne, už jsme samostatní. Tak to je dobře. Stejně jako se od Československa odtrhlo Slovensko, tak od Třince se odtrhla Ventrně. Přesně. Je to krásné místo a oblast, která je mezi Českým Těšínem a Jablunkovem. Oblast, ve které je drtivou většinou osídlená vlastně českými Poláky. A zajímá mě, jestli i ve vaší rodině jsou polské kořeny. Jsou. Českými Poláky. No, je to tak, že jsou tam Češi a Poláci vlastně opravdu jenom, že mají český občanství, tak, ale polskou národnost. Takže já, když jsem chodila do školy do Ventrně na Kupec, tak vedle české školy stála polská základní škola. Takže... Vedle malé české školy stála veliká polská. Byly stejně velké. Dobře, no pojďme si vlastně udělat trochu drobný exkurs do tohoto regionu, protože vlastně si neuvědomuji, kde by po druhé světové válce zůstala tak velká zahraniční menšina, která možná v tom regionu je dokonce většinou, protože dnes po revoluci tam vydáme na těch značkách obcí i polské názvy, tedy ty původní. Tak by mě zajímalo, jaké jsou tam vztahy vlastně, nebo jestli Poláci tedy s českými pasy netrpí tím, že po druhé světové válce vlastně zůstali takzvaně v Československu. Jo, tak my začneme ne tak složitě. Myslím si, že ne, ale co jako je pro mě dost důležitá taková jako věc, ve které jsem tam žila, že ty Poláci opravdu se mají rádi a spolu drží. A Poláci s Poláky. Poláci s Poláky. A jsou Poláci tam, se vzájemně mají rádi, ale no, mají rádi teda i okolí, mají rádi Čechy. Mají rádi a okolí a mají tam dokonce takový místa, který se jmenuje PZKO, jako Polský zvězek. A teďka jsem to zapomněla. Jako polských, vlastně těch lidí, co mají polskou národnost a mají spoustu kulturních akcí a vždycky to tak měli.
a drží spolu. Dobře, no ty jsi se stala tedy klavíristkou, zpěvačkou, hudebnicí a teda také už i hudební producentkou, nyní žijící v Praze. Dostala jsi se také i k tvorbě filmové hudby, ale než se tak stalo, tak jaká je vlastně možnost takovéhoto zájmu pod Beskydama vlastně vůbec ho rozvíjet? Jaká je vlastně tato cesta pravděpodobně přes nějakou lidovou školu umění? Hele, bylo to jednoduchý. Moje máma ve 14, když jsem končila, když jsem byla v osmičce, já jsem chtěla být archeoložkou a ona jednou přišla domů a řekla, tak Beátku, budeš se hlásit na konzervatoř. Mm-hmm. A takhle jednoduchý to bylo. A bylo to skvělý, protože já jsem už od 12 hrála v kapele a psala jsem nějaký písničky a nějak jako jim asi došlo oběma rodičům, že to je ta cesta. Jaká byla tvoje první písnička, kterou jsi prosadila do kapely? To si určitě pamatuješ? No, pamatuju. Vím, že byla v Démo a pak druhá byla v G a to jsem se inspirovala tehdy takovou kapelou CC Catch, nebo to byla taková zpěvačka, nebo to byla, no, poslouchala jsem Madonna a Michael Jackson. Na její slova? Ne. Na text? No, ne, moc znamená, že to je. Já to nechci. No, nedá si nic dělat, tohle to se asi nedozvíme pravděpodobně, ale teda ale si ji pochystáš na závěr tohoto dílu a že nám se trošku zahraje. Přitáhneme křídlo a přitáhneme křídlo, není to problém, ono to křídlo možná samo přiletí, já si dokonce myslím, že právě proto se ten nástroj tak jmenuje. Ale Beato, teď tedy, pokud se dostaneme zpátky na tu konzervatoř, znamená to tedy, že jsi se okamžitě stala studentkou hry na piano? Ne, já jsem nikdy piano v podstatě nestudovala, já jsem studovala vždycky kompozici, takže jsem byla skladatelka. No. A to piano, ty hodiny jsem docela flákala, což mě mrzí dneska, ale už je pozdě. Už je pozdě, už se to nedá dohnat, je to zkrátka kruté, já už také nebudu nikdy rychlejší na 100 metrů, než jsem byl před lety, ale zanedbal jsem to a už se k těmto rekordům nevrátím. Beato, pokud tedy nejsi špičkovou hráčkou na piano ani na klavír, tak jaká je pro tebe vlastně ta nejlepší zkouška, nejlepší nástroj pro to, aby si ověřila to, co skládáš, jak funguje? No piano. No a není to handicap? Že na něj nejseš schopná zahrát vlastně tak dobře, jako třeba je najednou ta úroveň té kompozice? No, vidíš, to je hezká otázka. Myslím, že není opravdu. Jako, že... Nebo vlastně úroveň tvých skladeb odpovídá tvé střední úrovni je to hry tak, na piano. To je hezký, to si řekl moc hezký jako, pohled. Já jsem ráda, že tady, no, že budu trošku přemýšlet nad tím, jak to změnit a možná začnu cvičit. Možná i ten, kdyby se jako začal běhat na těch 100 metrů. Možná by se to dalo, víš, jako... Karel ví, že už se o to snaží. Se o to Pavel snaží, ale je třeba přiznat, a to si Pavle přiznej, ano. Že Pavel je spíš běžec na dálkové tratě. Ano, je to trvalec, nemá tu úplně tu dynamiku a nikdy ji neměl. Ty nejsi úplně geopard. Což je podle mě gepard a leopard dohromady. Ale ty nejsi úplně... Tím se skutečně nestanu tady kolonem těchto dvou nejrychlejších zvířat naší planety. Ale Beato, já se vracím opět k tobě, protože nemůžeme to zastírat. Jsi hostem. Ale mluvíš k Beatě nebo mluvíš tam diváku? Jsi hostem našeho pořadu. A sice zajímá mě, jestli vlastně komponování hudby, písní, sklady se dá srovnat s komponováním filmové hudby, případně jaké jiné vlastně vlastnosti filmová hudba musí mít? No, musí mít vlastnosti takový, že ten film nepřebije tou energií a těma emocema a zároveň já to řeknu, jako slezky není připosraná, jako že si nějak jako zapamatuje, že tě zaujme. Ale vlastně musíš furt jako pracovat s tím obrazem. Mm-hmm. A pak ještě jedna věc, protože jenom jak jsme u těch dolů a tak když jsem dělala muziku k Dukle 61, což je takový jako film o hornickém neštěstí, tak David Ondříček mi tehdy řekl, já to prostě je jedna věc, tu měj na paměti, každý člověk má určitý počet slz v slzním váčku, tak to nesmíš jako vydojit, takže já se snažím nedojít úplně, no. Nedojít jako neúplně Amerika, jako. Mm-hmm. Neúplně Amerika. Musíme ještě se pozastavit tady u tohohle toho vlastně dvojfilmu televizního Davida Ondříčka, který byl tedy napsán na náměty tohoto důlního neštěstí z roku 1961. Měla jsi ve svém okolí nějaké vrstevníky, kterým zahynul nějaký příbuzný právě během tohle neštěstí? Protože jich bylo dost. Bylo jich dost, ne úplně, ale
mého kmotra, můj kmotr tam založil Slezskou diakonii, která už teďka má asi 60 zaměstnanců a vůbec se tam zabývá tím, tak jeho otec byl tehdy knězem a vím, že znal, protože dělal ve Stonavě, než mu odebrali teda možnost to dělat, tak vím, že tam zná nějaký lidi, takže je to opravdu jako nablízko. V tuhle tu chvíli, Beato, mě zajímá vlastně ten přesun, kdy k němu došlo vlastně z tohoto regionu do Prahy. No a jestli cítíš, že jsou tady trochu jiní lidé? No cítím. Ale teď nemyslím nosem, ale teď myslím srdcem, jak zpívá Petr Marek ve své písni Muzikanta Králíčka. To neznám. Tak v čem jsou jiní? Sice nevypadám, ale už jsem jako delší dobu v Praze, než jsem byla na Slezsku. Takže tam spíš to, v čem jsem byla vychovaná, že jsme nějak jako mluvili možná víc na rovinu, nebo se mě něco nevídlo, tak jsem řekla rovnou. Není to, a to, což jako vy dva jste totální výjimka. Jo, tady, jo, no my zaprvé nejsme Pražáci, teda aspoň já. Já jsem původně z Brna a pak z Příbrami, ale chceš tím naznačit, že Pražáci jsou křiváci, rozumím tomu správně. Ano. Tak myslím, že jste použili hrozně jako takový jako těžký slovo, jo, takový těžký ostrý, kalibr. Ostrý, to ne. Takže to ne. Ty bys použila ne. Jaké? Že jsou větší diplomati. No dobře, to je diplomaticky řečeno. Víceméně diplomaticky řečeno křivák je ten, kdo je víc diplomatický. A je také tedy vidět, že ovšem tedy už Praha na tebe má velký vliv, protože jsi nám to neřekla na rovinu, ale opravdu diplomaticky. Takže pozor já na to. Já jsem se hodně naučila, snažím se. Dobře, na druhou stranu jsou tady podmínky a vlastně ta koncentrace lidí je trochu jiná. Vhodnější vlastně cítí se tu líp, pracuje se tady lépe, protože Jarek Nohavica, ten na region nezapomněl, ten tam zůstal. Nezapomněl, ale já jsem takovej cestovatel. Jednak už nebydím v Praze a taky jsem žila 3 roky v Americe, takže mě jako vždycky takzvaně svědí zadek, když jsem někde díl. Já musím říct, že mě teda taky občas svědí zadek, ale musím říct, že když hodně vliv na tu koženku. Přesně teda. Tak a to já chci říct. Dneska, no, pardon, no, ne, slovo, úplně, jestli hostem ty, ale dneska je to mnohem lepší. Jo, ta koženka má skutečně neblahý vliv tady na toto a skutečně, kdo jede ve vlaku a na sedačce na tomto koženkovém křesle, tak ten nevydrží dlouho. Nicméně ty jsi zmínila také svůj pobyt v Americe, tak tam mě zajímá, jestli jsi třeba i s kořeny slezskými tam objevila zase nějaké kořeny americké hudby, které vlastně jsou pro tebe zajímavé a třeba se s těmi tvými střetly. No určitě, tak já jsem začala studovat jazzovou muziku, což tady tehdy v té době jako dělalo pár lidí jako skvěle, ale nebylo tady žádný, jako, žádná možnost, kromě teda konzervatoře Jaroslava Ješka, cokoliv s tím dělat, takže a to zase bylo díky tomu Polsku, že ta polská jazzová scéna je furt, bohužel to musím říct, jako mnohem větší, nechci říct úplně kvalitnější, ale čím větší konkurence, tím asi vyšší úroveň, takže když jsme odjeli v roce 2001, já jsem tam jela se svým mužem, tak jsme šli studovat jazzovou muziku. Zajímá mě, jestli také tvoříte spolu a jestli to vlastně vztahu prospívá, takováhle spolupráce. No, odpověď je tedy, pokud to mohu trochu reportérsky teďka podchytit, zdálo se mi, že prvotní odpověď je váhavá. Je váhavá, protože my jsme si prošli jednak spolupráci, jak jste zmiňovali, Lenku Dusilovou, tak tam jsme léta byli spoluproducenty jejich 2 alb a Baromantiky a členy vlastně toho týmu, ještě s Viriamem Berešem vlastně. A pak jsme se rozhodli, že bude lepší, když si dáme nějaké jako pauzy v té spolupráci. Ale bohužel se stalo to, že jsem nenašla lepšího kytaristu, tak jsem mému muži zase dala lano do té nové kapely. Ale je to ještě doby, protože má řidičák, takže jako mě vozí. To jsou samozřejmě. No a tomu vztahu to prospívá, řekněme, tak té tvorbě ten asi řidičák. Řekněme. Že šoféruje ten váš osud společný jako někam dobře. Nebo také si cítíš být bez řidičáku, tedy jako řekněme řidičem toho vztahu. A já mám i řidičák, takže se cítím se na koni. Jo, no dobře, ovšem. A ten vztah jenom? Jakým se řídí směrem? Jako? Jakým se řídí směrem? Řídí se směrem do budoucna. Jo, no tak to je samozřejmě. To je určitě výhodné. Dobře, protože když se nějaký vztah třeba řídí směrem zpátky, třeba co uvá, tak to je problém. To je blbý, no. No.
Tak to znáte možná. Nevím, jaký máte vztahy vy. No, tak byste se o tom nechtěli trošku rozpovídat. Pracovní, který se tak pracovně osobní prolíná do různých rovin. Já si myslím, že to není špatné. Nicméně předmětem tohoto rozhovoru nejsme my dva. My jsme v tomto případě řidiči tohoto interview, ale na té naší zadní sedačce, tím, kterým se veze, je Beata Hlavenková, a která nás zajímá, kam se veze do dalších projektů, protože teď možná v situaci, kdy se nedá koncertovat, tak je ideální příležitost bez pocitu, že něco utíká, takzvaně tvořit dopředu. Do šuplíčku. No. Připravit si to na to, až se začne hrát, tak aby se skutečně s tím roztrhl pytel. A to dělám, no. Vlastně tvořím věci na nový album právě pro tu kapelu. Moc jsme si nezahráli. To možná taky nazvu, to děkuju za tip. A možná ještě snad si ještě zahrajeme. Ještě zahrajeme. To bude dvojka. To bude dvojka, nebo to bude název alba. Jako album snad si ještě zahrajeme, kapely moc jsme si nezahráli. To je skvělý. Tam je minulost, budoucnost a chybí přítomnost. A to je možná to CDčko. To je to no. Já chci jen teda okomentovat, pardon, než odpovíš. Pavle, ty si tou kamerou opravdu úplně fascinován. Jako já to pozoruju už druhý díl, že přestože komunikuje s hostem, tak vlastně takzvaným buzarem přes diváky. Je to tak, snažím se vás vtáhnout do hry, ostatně i to by měl být tedy princip této televize naživo, takže se o to snažím, pokud je to příliš a máte pocit, že vás vypadnu z vašeho příjmače. Ty se s tou čočkou prakticky laskáš, já tam vždycky tak cudně do ní nahlédnu k vám do těch vašich domácností, ale přímo Pavel se opravdu laská vaší přítomností. Ovšem, Beato, ty jsi to nedořekla, takže teď tedy skládáš pro vaši kapelu takzvaně dopředu, no šuplíku. A zároveň mám plány asi na další 3 roky a zároveň prostě nevím, dělám teďka, chci vydat soundtrack té Dukle, dodělal jsem Zátopka, to chci taky jako přemýšlet nad tím, jak bude znít ten soundtrack, pokud ten film někdy bude vůbec puštěn. Co nějaké divadlo, co nějaká divadelní hru, my jsme divadelní, jsem aspoň já tedy. Karle, ty jsi naprosto perfektní. No a už je to zase pryč. Ale počkej, já to znám z vlaku, jo. Já si sundám prstínek. To se nedá. Já jsem takhle vždycky jako vytahovala jako ty tatranky, když jsem jezdila do Ostravy. Tak vidíte, tady je tatranka. No to zřejmě propadlo až někam úplně na podlahu k topení. Je to tam, bolí mě ruka, ale dobrý. Povedlo se, Beato, ty jsi zmínila film Zátopek, ale nemáme ještě jasno v tom, jestli také nechystáš nějakou divadelní spolupráci. A případně, jestli je rozdíl mezi hudbou pro divadlo a pro film? No, já jsem pro divadlo dělala spíš pro taneční divadlo nebo pro dětský, ale nějaký jako divadlo, jakože nějaký drama nebo tragédie nebo něco jako pořádný. Ne, to si dělám legraci, že pořádný. To jsem nedělala ještě, myslím. Pravděpodobně se to ani dlouho nestane, protože minimálně do března, možná do dubna budou divadla uzavřena. No ale včera třeba probíhala premiéra představení nonverbálního tanečního Zdeňky Josefy Hladinou a v divadle X10 a tam jsem dělala muziku. Takže se něco děje. No. Ovšem, máte už hotový a sestříhaný film Zátopek, což je tedy film, kde by mě zajímalo, nakolik se dá vyhnout takovým těm vítězným melodiím při doběhu do cíle, protože Zátopku život... S takovým jako finskými motivy bych to tak řekl. Protože Zátopku život byl protchnut celou řadou vítězství. To znamená, že jak se vypořádat tady vlastně s tím, aby člověk se nevydal klišé tady těch sportovních filmů? No tak základ je žádný sportovní film nevidět a to se mi fakt povedlo předtím. Já se vlastně moc jako na filmy nekoukám. Nemáš strach se podívat na jakýkoliv jiný sportovní film, aby si zjistila, že tam pošli ty skladatelé úplně stejně? No to je ono, to bude ono. No. Ne, nešli. Já jako nevím, ale když jsme se třeba s Davidem o tom bavili a on vždycky říká, no a tady ten film si viděl a já, ne. A já jsem říkala, to je asi fakt blbý, ne, že toho znám tak málo. On říká, ne, možná je to jako dobře. A je pravda, že když už furt se tam jako děli nějaký ty úspěchy, že už jsem musela na to jít jako jinak. Ale samozřejmě pomohl tomu krásný scénář a vůbec, jak je to postavený. Ten film je fakt, myslím, dobrý. Zajímá mě vlastně ještě pohled takový kritický a vlastně vůbec, jaký přehled máš po hudební scéně, tedy filmových a scénických
skladatelů a skladatelek. Jestli tady považuješ někoho za nedostižný vzor, za někoho významného, a to jak v té starší, ale teďka i v současné generaci. Koho obdivuješ? Tak rozhodně to byl Zdeněk Liška, který jako mně přijde, že takhle, jako více široké. Já si myslím, že dneska, a použiju to slovo znovu, protože mě nějak dneska vytanulo na mysli ta připostranost, jakože dneska jsou lidi málo odvážní v těch filmech, že to všechno je takový jako nějaký. A když si poslechneš Lišku nebo jakýhokoliv skladatele, Svatopůl Havelka, kdokoliv, kdo dělal jako filmy několik dekád zpátky, tak ty hudby byly opravdu jako famózní. Mě napadá třeba Planeta opět, jako je to hrozně teda legrační film. A tu děk, ale tam ta Planetě hudba, opět tedy dělala to nevím, hudbu nevím, Liška. Ne, rozhodně. Bystrouška, pravděpodobně, když se vytáhla tu šunku z toho dutého dubu. Ale, tak a na ní zahrála potom. Ale třeba jako původní Star Wars, John Williams, to jsou prostě, to jsou jako témata, to jsou obrovský jako melodie a orchestrace, tak to mě jako fascinuje naprosto. A jsou tady skvělí skladatelé, tu Ivan Acher, Michal Nejtek, z mladé generace, lidi, kteří to fakt umí dělat krásně. Michal Nejtek, který by ve Slezsku byl tedy samozřejmě přemenován na Michala Nýtka, protože možná Nýdka, což je obec, která je v těsné blízkosti. To znáš velmi dobře. Je to tak, skutečně. Já jsem se snažil vydolovat na Slezské Čantory, tedy na Slezském Blaníku, pár nějakých zbytků, minimálně aspoň jejich výstroje. Nepodařilo se mi to tedy. Ale zajímá mě, jestli stále ještě se cítíš býti tedy Slezankou ve svém srdci, nebo přeci jenom tady ta diplomacie pražská a do Česka, už je pro tebe místem, kde jsi doma? No, jsem doma teďka v Černošicích. Je to vlastně po skoro 40 letech místo, kde se cítím, jako že se mi nechce úplně stěhovat dál, což jsem nikde neměla, včetně Ameriky, včetně Prahy, takže cítím se středočeškou, já nevím, to je takový, ale opravdu musím jako zase znovu připomenout to, že moje mateřština je ten dialekt po našemu a opravdu, když jako přemýšlím a něco jako v sobě řeším, tak ho používám furt a toho se asi nikdy nezbavím. Mám obrovský problém s tím, že nedovedu napodobovat brněnský hantec. Dříve, když jsem jezdíval za Karlem do Brna, tak po půl hodině mi to naskočilo a skutečně by se nepoznalo, že jsem přijel ze středních Čech. Zajímá mě, Beato, jak to máš ty, jestli jsi schopná vlastně tady v tomto prostředí nám předvést trochu něco z toho gorolského dialektu, tedy z ponašimu. No já se vždycky hrozně stydím, protože ono, jak tím mluvím sama k sobě a pak jenom s nejbližší rodinou, se sestrami a s maminkou a trochu vzdálenější rodinou, tak je to taková jako intimita určitá. Představ si, že jsme tvé sestry a ptáme se tě, Beato, samozřejmě řekneme to tak, aby jsme tomu rozuměli všichni, tedy česky a středočesky. Snažíme se říct, Beato, jak jsi se tam v té daleké Praze měla? Já řekl se dobře. Pravděpodobně měla jsem se dobře. No vidíš, krásně. Pojďme, musíme to nějak rozvinout, ten dialog, teď jenom tak jako... Karle, spolehám na tebe, ty jsi opravdu slovesný umělec. Tak třeba. Ty jsi se teď vrátila z té Ameriky. Jaký to tam bylo? Jaký tam bylo počasí? Tak moc tam nepadalo, byla tam trochu zima a bylo tam... Nebylo tam ganz... frišno. Budu používat nějaké slova, které se mi zjemčili. Takže moc tam nepršelo, bylo tam trošku zima a možná ne úplně zima, ale trošku frišno. No, takže řekněme chladno. No, nebo čerstvě. Čerstvě. To je s německou frisch, tedy čerstvý. A slyšel jsem tam takový ozvuk němčiny také, že jo? Je to tak? Ganz. Ganz. Ganz se používá jadim do verku cugim. Tak jedu do železáren vlakem, to se opravdu používá. Nezapomni se portmunke. Nezapomeň si peněženku na tašce. Vantašce. A to třeba používal můj dědeček, který jako používal víc těch německých slov. To já už nepoužívám. Já opravdu, když
No tam se třeba mluví i na úřadech klidně po našemu, ale to už jako pro mě je, nedokážu to úplně, takže já radši... Já musím říct, když jsem měl zkušenost tady s tímto dialektem a zjistil jsem, že náš soused robí veverku, tak jsem si myslel, že tady se živí předváděním toho malého roztomilého holodavce, ale nakonec jsem zjistil tedy, že pracuje v Třineckých železárnách, což nám samozřejmě můžeš určitě potvrdit. Takže my v tuhle tu chvíli musíme zjistit už jenom jediné. Beato, jsi tedy v rámci tohoto pořadu také už spojena s tímto prostorem Jatka 78, také s prostorem Kupé v lese, jehož si byla dneska hostem, i když tady tento minulý čas ještě neplatí, ale už se velmi rychle blíží. Tak nás zajímá, jestli je tady nějaký pro tebe ještě nesplněný sen, vlastně hudební, který vlastně projekt, který třeba podobně jako Viktor Tauš, kterého jsme tady měli minulý týden, říkal, že si musel počkat na realizaci Amerikánky a způsobu, jak objeví vlastně možnost jeho natočení 20 let. Je tady pro tebe něco podobného, na co čekáš, až přijdeš na to, jak to má být? No, mně by se líbilo udělat velký koncert s orchestrem. To je takový jako něco, na co jsem si jako šála s nějakýma spoluprácema nebo tak s různýma dalšíma lidma. Tak to tak plánuju za 2 až 3 roky. Kromě těch dalších všech projektů, který mám a které ani nechci vyjmenovávat, ale všechny jsou skvělé. Ale tak můžeš čuknout 2, 3, protože třeba se najde některý z našich diváků, který nezná všechny. Tak jednak to bude ta kapela snů, další, pak bych chtěla vydat další pianový album, které bude navazovat na album Theodoros, a pak by to byl ten orchestr a pak přemýšlíme taky nad nějakou deskou s Otou Klempířem, udělat nějaký takový jako něco jiného, než jsme zvykli. Já v tuto chvíli přemýšlím na naší chalupě horské také, že z několika klempíři něco vyvedem, zatím to teda vypadá na střešní žlaby. Pravděpodobně se to bude moct dát i natočit. Milí přátelé, v tuto chvíli zdá se mi, Karle, že máš něco na srdci. Mám, já se ostýchám, ale myslím, že to můžu se zeptat. Karle. My máme totiž, Beato, takovou prosbu společnou. My bychom měli takovou prosbu k Vánocům a nemusí to být třeba hned ty, co teď přijdou, klidně k těm následujícím. My totiž s Pavlem plánujeme společný pohřeb, viď? Je to ano, tak? Je to tak. A jestli bys nám nebyla ochotná zkomponovat na náš vlastní pohřeb nějakou krátkou skladbu. Ano, musíme říct, že vlastně pohřeb nás dvou bude skutečnou tečkou televize naživo, protože to už by potom se stalo vlastně protimluvem, tento titul. Tak snad se to stane co nejpozději. A bude to takový pohřeb na mrtvo. Přesně tak, snad vznikne aspoň televize na mrtvo. Nicméně, dalo by se vlastně něco takového objednat a pokud ano, tak jak bys na to šla, jestli by tě napadlo pár prvních taktů, které bychom teďka mohli jako ochutnávku vlastně tak jako tady mít, aby jsme se na to mohli těšit po zbytky naší. Jo, napadá mě dát nějaký rytmus, který znáte jako z vlakových souprav, jak jsem si všimla, že hodně tím cestujete. Můžeme to zkusit? Přesně. No, to je perfektní. A co ty do toho? Do toho bych jako pouštěla jako nějaký vaše vtipojidní a... Je to praskot bránic, by tam se mohlo zívat. Je to takovýho... Myslím, že nemusí to být úplně... To možná náš humor bych skoro si tam ani nepřál na našem vlastním pohřebu. To by byla zase škoda. Já myslím, že pohřeb by měl být jako vlastně oslavou a měl by být vtipný. Takže oslavou, naopak... Že už nebudeme otravovat éter vlastně naší vtipný. I tak se to dá říct, ale to je na vás. A jako cokoliv, na čem se domluvíme, se píšeme smlouvu. Vy mi pak pošlete datum, dokdy. Dokdy by ta smrt měla asi tak zhruba nastat. A já se připravuji. Beato, výsadou tohoto speciálního formátu pořadu naživo je už poslední jediná otázka, která v tomto díle může padnout. A to je otázka tvá. Buď to na Karla, nebo na Pavla, nebo na nás oba. Naši hosté o této možnosti nevěděli a proto si nemohli nic připravit a musí reagovat přesně teď, v tuto chvíli. Takže byla to tvá otázka. Tak kolik máš dioptrií a jestli nosíš i na čtení brýle? To je ano, na tebe, jsem připraven, Karle. A Karle...
v Příbrami, jestli bydlíš v paneláku a v jakým patře? Mm-hmm, tak jestli můžu odpovědět jako první. Tak mám dvě dioptrie na dálku, a protože teď nemám, tak velmi málo vidím. No a já bydlím tady v paneláku v suterénu a sice vlastně v kočárkárně, ale naštěstí máme vedle kotelnu, takže šetříme s Karlem za topení, takže se to takhle dá. Beato, my ti děkujeme. Beata Hlavenková, hudebnice, skladatelka a komponistka, pokusil jsem se teď po našemu toto také přeložit, byla hostem našeho speciálního vydání Kupé v lese z Jatek 78 prostřednictvím televize naživo. Mějte se krásně a zase za týden. Naslyšenou a naviděnou.